Dobrý den, dámy a pánové, to je zmrzlá voda, která byla přes noc v autě, je úplně zmrzlá a já to, co tam zbylo, jdu teďka ochutnat a naliju si to do skleničky a uvidíme, jak to bude ledový, jestli to vůbec vypiju. Je opravdu jako málo. Má tam pořád teče. No to asi bude stačit. Můžeme jít třeba vzít? Můžu? Zavřeme ji. A je to fakt zmrzlý strašně. Takže jdu ochutnat. To je zmrzlý. Mně asi se přichytly zuby, sakra. To je... Koukejte, tady to je, jo. To je takové. A píká i to kámo. To nejde pít. Tak tady to se stane, když necháte vodu přes noc v autě, tak nejen, že se stane led, tak strašně stvrdne a ještě bude strašně ledová voda. Kdybyste potřebovali ledovou vodu, tak to rozhodně udělejte a čau.